Jak tam nebude, cítím tu tvou píču na, na to seru. Ano. A já měl zapnout, že ten stream je pro dospělí někde asi, co? Může někdo ukončit mé utrpení? Ne, to ukončí až Kong versus God. Hmm. So, who would like to start? Nejspíš udělali nějaký průser. To tak vypadá. Mr. Barnes, why does Sam 15 seconds to drop. So what's our plan? Hey. Great. Hmm. Se učil od Ironmana evidentně. Jakože, víte co? <coughs> Jaký je tvůj plán útoku? Plán je útěk. Pff. Proč to ukradlo soundtrack IT? tak <laughs> jo. Jinak Kazajto, to, se kouknu nějak po streamu, což Stejně pak budeme na Discordu se nějak scházet na to DRD, takže pak se na to kouknu. No, no. Ale, ale pane Zimo, Baron Zimo, co to říkal? Já jsem mu nerozuměl. Ale. Aha, super hodinové. Superhrdinům se nesmí dovolit existovat. No jo, jasně, jeho filozofie prostě. Oh shit, on má svoji uh, fialovou masku, typickou Baron Zimo. <coughs> Nevím, jestli ho znáte z komiksu, ale. Baron Zimo, komik, mi dead shit. A on má ještě i svoji uh, partičku, kterou vede tady. Má, má vždycky fakt takovou normální ližarskou kuklu, prostě. <laughs> uh, speciálně tady to vypadá jako ještě uh, nepadnoucí ližarská kukla. Takže cool, cool, dostaneme ten ikonický look. Zabíjel se náhodou tak trochu na konci uh, Civil War? No, nevadí. Koukneš se na můj Discord? Jo, třeba taky. Hmm. To je zajímavý, že teď měl Bucky štít. Což oni vzhledem k tomu, že jako budou tak nějak v týmu, tak dává smysl, že si třeba ten štít budou tak trochu stříha, střídat, nebo když někdo třeba Falcon ho hodí, Winter Soldier ho chytí nebo nějaký nějaký combo movie, že jo. Ale Jako jinak prostě Falcon dostal, že od Kapa ten štít by mě zajímalo, protože spousta lidí na to měla tak trochu jako špatný názor. Mysleli si, že spíš Bucky by měl ten štít mít? Ano, vidíme. Je jako jestli nakonec štít nepřejde od Falcona k Buckymu nebo něco takového. Plan. Počkej, on nevyskočil z toho letadla, ty vole, tam celou dobu sedí Jeden štít pro dva lidi chudí Avengers. Nebyla to Beglí zářivě město na začátku. Počkat, Begálie. Dávalo by to smysl svým způsobem? Kukla je cool. Kukla je cool, to samozřejmě. Štít bude stříd ve střídavé péči, já ho mám na víkendy, ty ho máš všední dny, já na Silvestra, ty na Vánoce. Co jen seriál bude o tom zástupci kapa? oni dva jsou duchovní následovníci, jako jasně no, asi, asi se do toho vloží vláda, to jsem chtěl taky říct, nepiš mi to tady do četu. teď to vypadá, že jenom kradu tvé nápady, ale si plánuje udělat nějaký US agenta, já vím no, už je i Castley, jsem taky čet někde. Který huh? mimochodem byl taky v komiksech, to je nějaký Atom, že nebo jak je to. Uh, já, já už nevím teďkon. kon. Uh, čekat, čekat. Uh, on se nemenoval úplně takhle, ale... Oh, Meone! Jo, jo. Nestopuj to furt a budu, protože jste tady, abyste slyšeli můj komentář. Na trailer se můžete podívat sami. Hm? No jo. Jo, to je on, že jo. To byl ten agent vlády tady. Nástupoval, protože má ten typický uh, obleček kapitána Ameriky. Vidá Falcon si udělal vlastní štít z těch. No, tak tady má štít Prostě to bude nějaká bitka od, od, od těch. To je o štít. Co se to snad těch klad? Tak jednak, když to nechám puštěný, dostanu copyright strike za tu hudbu. <laughs> <laughs> Druhák, ano, jsem Czech Cloud. Odhalení, máme stejnou pleš. Dělejte, porovnejte to ve Photoshopu nebo něco takového. Dobrý. Dobrý, dobrý, už to pouštím, proboha, neřvěte na mě hnedka zase. O. Hello girl, kick your ass! I... Jo, jasně, to je on, US, US, agent, no, je to tak. Tady Hans prostě John Walker, který, když si vlastně Amerika chtěla udělat vlastního superhrdinu, takže to je taky z těch, uh, z komiksů. Jinak mají tam být záporáci další, kromě zima, což dost prostě napovídá tomu, že by tam mohly být jakýsi Masters of Evil nebo nějaká jejich light verze, což byla prostě jeho super záporná skupina. Ne, že by tam byli úplně jako všichni, ale prostě má tam být Leaper, takový různý prostě menší záporáci z Marvelu. Ne, čeklo ty debil Je, <laughs> Boomer, ok. Joy Plash, ano, Plashe jsou nejlepší. A Echem je super, jo, oni jsou dobrý spolu, no. To je pěkný, že nám to tak spoileruje, ano, vše nám došlo, ten se dá bude o tom, kdo bude nástupce kapa, jako jo, no. Co Just blink, sweet Jesus. I mean, how old are you? Nice. Jde čekat. Ještě chvilku. Jinak... To je tohle je cool. On ani nepotřebuje kapu štít, on má vlastní štít. Jako upřímně... Holtáriu. <laughs> Jsem k tomu... <laughs> Jsem na bakyho i odpověď překvapí, pravda. <laughs> A je to něco, už to nepočítám, Přece jenom, že se nám vrací i tedy Peggy na nějaká vnučka, nebo co, jak přesně to bylo. Ale počkat! Ne, ona to je nějaká, prostě je to nějaká jí jako příbuzná, že jo? Kde to kurva byl, jsem to zapomněl. Vím, že jsi s ní kapdal pusu v tom Emily Van Camp. No, ale neteř, jasně. Počkat. P Praneteř. Jo, tak je to správně. Praneteř, OK. Neměla by možná třeba vypadat jinak, protože vlastně neměla, jako Peggy in život se změnil, ale proč by měla neteř vypadat jinak, že jo, to nedává smysl. Jako, víte co, Pr protože kap se vlastně vrátil v tom čase a teď žil s Peggy, ale no, to, to by asi nemělo nějak ovlivnit tuhle postavu. A navíc, i kdyby. Tak to vlastně nehraje žádnou roli. Moje klasická akční komedie, co? Zase říkala Hops a Sho. Hops a šo. Co s Hobbsem a šoem?. A, a, a. No jo, to jsme viděli. Byl tam někde. Asi ne. Jako dohromady to vypadá, vypadá to v pohodě. Píšu tady, kdy přesně to má vít, já to vždycky zapomenu. Ne. Tak jo. Že <těm mi tady chemie připomínala smrtenostnou zbraň. Jo, to jo. Hopsa šo, snad až tak ne. A ah, Peter Joker. Jokře. 19.3. Tak to máme za měsíc v podstatě, to je cool. Zase mi jako Disney Plus konečně rozjíždí docela normální strategii kolem vydávání těch seriálů. Bylo to tam, jo? Asi předtím, co? Jo, tady. 19. OK. Měl jsi pravdu, kdo to byl, Cibo. Já nemám paměť, já to říkám pořád, že jo. Sup mi končí za tři dny, musím mít makadobání, abych měl nasup. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.